Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlovské fetky. Drahý pane prezidente, Česká televize přinesla zprávu, která alespoň tedy mne dost zneklidnila. Prý zítra v Lidicích se chystáte pronést projev. Cituji, prezident Miloš Zeman se chystá k projevu, který přednese v červnu v Lidicích, varovat před zneužíváním migrační krize k šíření neonacismu. Uvedl, že chce upozornit na konkrétní politickou stranu, která toto téma zneužívá ve svůj prospěch. Pane prezidente, rozumím tomu správně, že se zítra v Lidicích chystáte k sebekritice, že se budete omlouvat. Vždyť jste to byl přece právě vy, kdo nás varoval před tou hordou islámu. Vy jste přece říkal, že ta naše země není pro každého. Vy jste se přece postavil po boku panu Konvičkovi. Pane prezidente, uvažte to. Vždyť značná část vaší podpory vychází právě ze sympatií k vašemu odporu vůči těm cizákům a z toho, že právě jste tak přátelský vůči těm zdravým českým národním silám. Pane prezidente, to je znepokojující. Ovšem, zase na druhé straně, my Zemanovci máme takovou vitální, veselou, pružnou páteř a povahu. No, pokud byste se, pane prezidente, rozhodl opravdu pro tu omluvu zítra, tak je docela pravděpodobné, že tím rozpoutáte vlnu omluv. No a v tom případě tady, musím se přiznat, mám skvělou nabídku. Kvídovu sadu správný kajícník. Sada stojí ne 5 000, ne 3 000, ale pouhých 1 000 korun. Chcete se omluvit? Chcete dosáhnout skutečně kajícného účinku? Chcete se omluvit tak, že poznají vaši upřímnost a že skutečně dosáhnete odpuštění? Zde je sada správný kajícník. Sada obsahuje následující. Praktický uzavíratelný kyblík se svěceným popelem, ochranou čepici a oděv, důtky s pečetí španělského klubu flagelantů. Prvních 100 dostane také tento praktický polštářek pod kolena. Podle našich průzkumů je omluva provedená na kolenou o 63% účinnější než omluva provedená ve stoje. Omluvu provádíme následovně. Nejprve si oblečeme ochranný oděv. Jak vidíte, je to poměrně snadné. Oděv je slušivý, dobře designovaný. Připravíme si text našeho vyznání. Do jedné ruky uchopíme kbelík s popelem, do druhé důtky a lehce se bičujeme důtkami a na hlavu si sypeme popel. Takto pronesená omluva donutí jistě toho, komu se omlouváte, aby ji přijal, aby se zamyslil, aby vám odpustil.